Tak, když jsem vám ukazoval, jak líhnout vajíčka kachen a kuřat, tak jsem vám slíbil, že vám pak i ukážu, jak se daří. Takže koukněte na to. Už se mi teda vylíhly předtím dvě, tak ty už jsou daný pryč a teď se tady derou na svět další. No vidíte, že tohle to je před chvilinkou ještě celý mokrý, ten to je úplně už... Ještě ho necháme, až se z toho uvolní samo, jo, je lepší prostě jim nepomáhat, aby se jim neublížilo. Takže z kořápky můžeme dát pryč. Tak. Opatrně. Necháme to být ještě. Tak, ještě by se mělo líhnout. Tadyhle jedno vajíčko. Tohle to taky. A ještě tadyhle. Mám tady ještě tři vajíčka, které by se měly líhnout. Jo, tak jenom abyste viděli, jak je to takhle vypadá. Je to takovýhle krásný chlupaťoučký. Tak a až malinko osknou ještě víc, tak já je vezmu. Odnesu je do brýnky pod žárovku, dostanou tam i nabaštit, napít. Oni teda teď samozřejmě pít ani jíst nebudou, protože mají ještě v sobě žloutkový váček. Když vidíte, že tady tam už zkouší, něco tam vidí, nějaký asi zbytek z vajíčka. No, jsou to ptáci, kteří jsou nekrmiví, to znamená, že sami si vezmou. Tak, já to zavřu, aby byli v teploučku a malinko ještě nechám je osknout a pak je přenesu a samozřejmě vám to ukážu. Tak, miminka jsem přemístil do té bedínky, jsou pod žárovkou. V líhni jsme měli teplotu těch necelých 38 stupňů. Tady si dejte potom žárovku tak výkonnou, aby ta teplota byla těch 28, no, 26 stupňů. Prostě je třeba sem dát teploměr, aby prostě jste potom nespálili a zároveň, aby nebyla ziminka. Jo. Oni prostě potřebují z začátku trošičku tepla, takže takhle bych je nechal, nebo také nechávám pod žárovkou. Samozřejmě dostanu granule hned a dostanu hned i vodu. Dávám to do betonových misek, to jsou dělané pro králíky, protože si to jakoby neroztahají po té bylince a není tam takový špíny, jo. Jinak samozřejmě čistit se to musí každý den, to je bez debat, jo. No, podívejte se, oni jsou takhle v koutku, oni stejně teď ještě žrát nebudou, oni sobě mají ještě ten žloutkový váček, takže i když v líhni bylo vidět, jak se snaží něco zobat, jo, tak žrát začnou prostě až nejdřív zítra. Nejdřív, jo. Teď prostě budou osychat, seznamovat se jeden s druhým. Je to také lepší, když jich je víc, protože samozřejmě ty káčátka si uvědomí sami sebe a ne toho člověka, jo? Aby potom na něm nebyli závislí. Jo? Možná jste viděli nějaký ty moje videa, co mám ty housata, tak to bylo zase naopak záměrně udělané tak, aby ty husy prostě měly mě za rodiče. Jo? Takže to je lepší, jak když jich je víc a moc s tím nechodit. Jo? Ať si myslí, že prostě oni jsou kachny a že nejsou člověk. Jo? Takže jak oni budou na sebe nalepený a budou se o sebe zahřívat, tak jakoby i umány. Že jo? Tak ještě vám ukážu ty týdenní, ty už jsou zdravo poznání větší. Tady mám první dvě. Víte, jak už velký kus, asi nemá testování, ale bylo vidět, kolik jsou větší. Takže v případě ty denty už jsou bez žárovky po týdnu. Už jsou jenom prostě v pokojové teplotě. Tady mají slámu, tam můžou sedět na slámě, granule, vodu, vidíte, jak je voda špinavá, protože kachny to samozřejmě dělají tak, že si naberou do zobáčku, nebo i husy to dělají, se naberou prostě granulky
a hned to musí zapít, jo. Každou chvíli nějaká ta granulka do té vody spadne, takže opravdu každý den čistit, nejlépe dvakrát, třikrát denně, nebo prostě vylejt rádiem čistou, no. No, jsou to ti takový trošičku se bojej. Tak, snad se vám mlňata líbí. Popřeju vám teda hodně zdaru, ať v té chovatelské činnosti. Když je to malinkatý, je to roztomilý, je to radost. Potom chvilinku starost, no ale samozřejmě jíst se musí, no. Tak jo, tak se mějte. Já jsem slib dodržel, ukázal jsem vám, jak se líhnou. A zase se budu těšit u dalšího videa.